prosím. Dobrý den. Vážená televize, za téměř 30 let praxe ženského lékaře jsem se stal účastníkem a pomocníkem v té prekérní situaci zvané mami, já se musím vdávat, tak často, že by z toho mohla být tlustá knížka a nejen tenhle příběh, který vám chci stručně vylíčit. Ne každou matku, která vyslechne tuto osudovou zprávu, totiž napadne to nejrozumnější řešení. No tak co je, pane doktore? Už je to tak. Takže je to pravda. No, budete se s tím muset smířit. Co smířit? Tak to tedy ne. A co chcete dělat? Půjdeme před komisi. Herika není daná, ještě se poslední krok učí, kluk si ji nevezme, tak nám to musí povolit. Nepovolí. Jak to, že ne? Už je pozdě. Proč pozdě? Na jakýkoliv zákrok už je pozdě. Takže mi to ani ta komise... Tak v žádném případě. Tak si to zařídím jinak. A jak, prosím vás? No to už je moje věc, pojď. Zbohem. Naschledanou. Je tam ještě někdo? Ne, to už je všechno. Tak se to mějte hezky. Naschledanou, pane doktore. Co pak tady děláte? Já tady čekám na maminku. Poslyšte, vy se bojíte děťátka? Já nevím. Maminka to stejně nedovolí. Já se ptám vás, ne maminky. Ale maminka... Co pak vy nemůžete rozhodnout bez maminky vůbec nic? Maminka... Co maminka? Maminka jde sem. Tak se mějte hezky. Naschledanou. Co ti chtěl? Nic. No jak to nic? No něco se tě ptát musel, ne? Jestli mám ráda děti. Co mu do toho? Tady děláš? Přišel jsem tě navštívit. Neboj se, jakmile se něco šustne, tak skáču střemláv dolů. Jak to, že tě vaši pustili? No, nepustili, vyhodili. Jako z domova? No, jako z domova. Proč? No, řekl jsem, že se chci ženit, to jsi měla vidět ten rachot. Kde budeš spát? Kluci z dílny mě vzali na ubytovnu. A co tady? Pekýrko, co? Herviko, prosím tě. Co je to za způsob vylít z dobytu oknem? Paní Šimečková, já jsem přišel za vážnou věcí. Za jakou vážnou věcí? Já jsem přišel říct to ruku Hedviky. Oknem. To je přeci jedno, jestli oknem nebo dveřma, ne? Tak za prvé to není jedno. A za druhý, kolik je ti let? 18. Kdy? V únoru. Příštího roku. Ne, tohodle.
Jenomže Hervice bude za rok. A s dětma se o takových věcech bavit nebudu. S Bohem. Jestli tady zůstaneš stát, tak zavolám SNB. Ale já jí mám rád, Hedviko, řekni něco. Erika nebude říkat vůbec nic, protože za ní mluvím já, zmiz. Proč ho ode mě odháníš? No, už ti ublížil i tak dost, nemyslíš? A já ti zařídila jedinou možnost záchrany. Jakou? Adopci. To dítě si převezme jedna bezdětná rodina. Už jsem to vyřídila na úřadech. Našla jsem jednu moc hodnou paní, která už se moc těší. Kupuje výbavičku. Kdo to je? No, tak to nemusíš vědět. A vlastně to ani nesmíš vědět. Ty se starej teď hlavně o to, aby zůstala zdravá, víš? Kdybys neměla mě, tak jsi mohla zkazit celý život, ty. A kdy mi ho vemu? Neboj. To ti vemou hned, jak bude na světě. Ty ho ani neuvidíš. Za chvilku to budete mít za sebou. A pak už vás budou čekat jenom sami mateřský radosti. Tady Jaruně můžete věřit. Ta má dvojčata, který si spletli noc a den, takže měla radosti a baděj. Ty toho zase víš. A co byste chtěla, kluka nebo holčičku? Já nevím. Až to bude kluk, tak jak se to bude jmenovat? Já nevím. U vás o tom rozhoduje pan otec? U nás o tom rozhoduje maminka. Pozor, adopce. Neukazovat matce a vůbec nedávat ke kojení. No Jaruno, slyšíš? Co jí to napadlo? Co to dává pryč? To nenapadlo jí, to zařadila paní matka. A proč je taková divná? No, je to taková chudinka ušlápnutá. Tak mi tady na ní dejte pozor. Já už se o ní postavám, nebojte. Dítě musíme držet na umělý výživě. Děkuji vám. Thank you.
co tady děláte? Já nic. Já jenom... nemůžu spát. Chcete prášek? Ne, děkuji. Já mám ještě v nočním stůlku. Dobrou noc. Dobrou noc. Dovnitř bych se nemohla podívat. Co vás to napadlo? Jenom chviličku. Víte přece, že to mám zakázané. Já bych to na vás nikdy nikomu neřekla. Já to mám zakázané kvůli vám. Nedělejte si to ještě těžší. Kdybyste byla na mém místě a já na vašem, myslíte, že bych mohla někdy něco tak krutýho udělat? Já přece nejsem krutá. Já jenom... A jestli někomu něco cekneš, tak si to přijdu vyřídit. Musíme jít. Děkuji vám. Jsem řekl. Někomu ani slovo. Nebojte se. Prosím vás. Nemáte padesátník? No co padesátník? Na telefon. Lukášku. Hedíku. To jsi hodná, že jsi mi zavolala. Lukášku. Já jsem se rozhodla, že si to dítě nechám. Můžeš se ke mně přidat, nebo nemusíš. Ale já ho nikomu nedám. To je fantastický. Já ho taky nikomu nedám. Chtěl jsem říct, jsem s tebou. Úplně. Za chvilku přijde maminka.
tak jí to řeknu. Já jí to řeknu s tebou. To ne. Lepší bude, když budeš. Já jí to řeknu sama, aby křičela. To já si vyřídím. Pojď. Nazdar, mami. Eruško, dítě moje, jak je ti? Dobře, mami. Žádné potíže, nic tě nebolí. Nic. To jsem ráda. Přinesla jsem ti broskvový kompot. Děkuji. Mami, já ti musím něco říct. A co pak? Prosím tě, vem to klidně, nerozčiluj se. Já se přece vůbec nerozčiluju, tak co je? Mami, já si to dítě nechám. Eduško, no to snad ne. Já si ho opravdu nechám. No podívej se, já chápu, že se tě tady zmocnila taková ta všeobecná atmosféra, nebo jak bych to řekla. Říkej si tomu, jak chceš. Já jsem rozhodnutá. Dítě, ty nemůžeš být rozhodnutá o něčem, o čem rozhodují jiní. Mami, já budu o to dítě bojovat. I proti mně? Jestli mi v tom budeš bránit? To jsi se zbláznila. A vůbec jak to se mnou mluvíš? Vyřiďte na ní. Já jsem tady a já jí nedám a to dítě taky nedám. A i když jsem ho neviděl, tak ho miluju. Teda jí je to holka, ne? Tak on je to komplot. Vy jste se na mě domluvili. Ty se okamžitě seber a zmiz a ty jdi do svého pokoje, ale rychle. Sestro, prosím vás. Odveďte jí, není dobře. No, proč by jí nebylo dobře, jí dobře a já? Vy jste mi nerozuměla, sestro. Slečno, neposlouchejte jí, ona vám nemá co poručit. Pane doktore, prosím vás, zasáhněte. Prosím vás, pojďte se mnou. Mladá se rozhodla, že si to dítě nechá, že? Já myslím, že jo. Vy jste ji ukázali. Kde pak? O to si povědete někomu jinému. Pane doktore, kde by, jak by, co by? To já nevím, tato dítě musela vidět. Pojďte prosím se mnou, vypočkejte tady, ano. Prosím, pojďte dál. Posaďte se. Cigaretu. Děkuji. Kouříte? Někdy. Tak co s tím chcete dělat? No musím to nějak zachránit, ne? Jak? Po dobrém nebo po zlém. Dcera, není plnoletá? Ne. A on? No snad ano. Nebudete to mít snadné? Půjdete k soudu? Třeba i k soudu. A víte, co vás čeká potom? Co? Že to patrně vyhrajete, ale přitom ztratíte dceru. Za pár let mě bude věčná. Kdo ví? Prosím vás, proč nejdete přemlouvat je? Taky půjdu. No tak jděte. Se mnou se zbytečně zdržujete. Dost možná, ale přesto bych vám ještě jednou rád řekl, že nezískáte nic a dceru ztratíte. Jestli se to už nestalo. Proč tady stojí ten vozejk? Musím přece zavřít dveře, ne? A já pořád pokom ta holka, i když tatínka ani z maminky vůbec nic nemá. A ona je to celá babička. Tak pojďte se mnou, vy dva. Musíme si spolu promluvit. Pane doktore, prosím vás, ne. Nic jim neříkejte. Já už se s nimi nějak dohodnu sama.
Taky si myslím, že bych se vám do toho neměl plíst.